U mikrofonu Patrik Urbanec. Patriku, druhá výhra v řadě, tentokrát až v prodloužení, nicméně důležité body. Hodně hektický zápas to byl, chvilku jste byli na koni vy, chvilku soupeř. Jak to vidíš, jak jsi to viděl ten zápas? Pro nás jsou důležité ty dva body. Extrémně těžký zápas, hlavně v té třetí třetině. I v té druhé jsme ubránili to 4minutové oslabení, to nám hodně pomohlo, i když tam nás zachránila tyčka a Vojta v bráně super, stejně jak minulý zápas Švanči nás podrželi a pro nás je důležité teďka sbírat bod po bodu a obzvlášť proti takovému soupeři Poruba to letos zatím válcuje, takže pro nás super zápas. Je to tak, že bohatým berete a chudým dáváte ty body? Protože vyhráli jste teďka v Litoměřicích, teďka proti první Porubě, ale naopak jste ztratili proti Slavii, čím si to vysvětluješ? Těžko říct, nevím, jestli je třeba lehké polevení v hlavě, nevím, nedokážu říct, ale v Litoměřicích taky první třetině, kdyby to skončilo 4-0 pro Litoměřice, tak se nikdo nemůže divit. Jo, takže tam teď nás prostě drží parádně golmani a důležité je, že sbíráme body. Jedno proti komu, ale musíme sbírat. Přece jen je to vítězství o něco silnější, přece jen když je to proti té první Porubě? Já si myslím, že to pomůže hlavně psychicky, ale pro nás jsou důležité ty dva body jako do tabulky, si myslím, a nikdo by to jasně pomůže to. Ale důležité jsou ty body. Jak těžké bylo zachovat chladnou hlavu po tom inkasovaném golu, který byl na 3-3? Já si myslím, že to spousta kluků ani nevnímá, nebo já to teda nevnímám. Myslím si, že většina lidí je v zápase, že jde střídání od střídání a snaží se v každém střídání udělat prostě maximum pro to, aby jsme dali gól a nedostali gól. 5 sezon si strávil v Porubě, musím se zeptat, jak ses na ten zápas těšil. Byla tam nějaká speciální motivace z tvojí strany? Tak vypsal jsem něco v kabině, to je jasný. Tak jak vypisuju proti Zlínu a já myslím, že ani ne, jako ten první zápas, co jsme hráli tam, tak to bylo něco takové, jako že jedu a hraju proti klukům z Poruby nebo něco, teď už to druhé, jako ten zápas, to je, není to stejný, ale že by to bylo něco extra, to se říct nedá. Další zápas v sobotu proti Sokolovu, bude důležité zregenerovat a připravit se na Sokolov, aby zůstaly další 3 body tady? Jo, určitě, zítra máme volno. Takže všichni odpočineme i psychicky, protože teď toho bylo hodně, hráli jsme obden, plus jsme byli den dopředu v Litoměřicích, takže psychicky i fyzicky prostě náročné, takže myslím, že odpočineme, zregenerujeme hlavy a v pátek na to vletíme, tak aby jsme byli ready na sobotu.